Dobrý den, dámy a pánové, dobrý večer. Já vám děkuji, že jste se sešli v tak hojném počtu. Vážím si toho, protože jsem nečekala, že budete vážit cestu a obětujete svůj večer na poněkud jako sporné nebo nezáživné téma, ale já vám slibuju, že se vám ho pokusím udělat tak zajímavé a záživné, abyste si z toho něco odnesli, protože propaganda je vlastně něco, čím já se zabývám celý život. Já jsem se k tomu dostala přes komunikaci. O komunikaci jsem se začala zajímat už jako člověk, který začínal svoji profesní kariéru jako novinář a posléze přestoupil do oboru, kterému se říká PR, Public Relations. A to jsou takoví ti divní lidé, co chodí leštit kliky k novinářům a pokoušejí se vymýšlet, jak to udělat, aby se politikové a firmy dostali do vašich hlav nepozorovaně skrze média a aby se ve vašich hlavách udělalo to správné sdělení a aby se zapsalo správným způsobem a aby si to lidé zapamatovali. Public relations má na rozdíl od propagandy poměrně jasně stanovená etická pravidla, která nesmí překročit. Ale když to řemeslo děláte, časem si vyvinete určitý, řekněme, čich nebo takový prostě senzory pro to, když se jinde setkáte s řemeslem jiného PRisty nebo jinou reklamní kampaní, už to posuzujete jinýma očima, než když jste člověk tímhle oborem naprosto nepolíbený a o komunikaci a pravidlech komunikace nic nevíte. A já jsem se vlastně sama v sebe v té knize označuju provokativně za propagandistu, protože jsem chtěla vzbudit pozornost a protože jsem si myslela, že s nás jakoby pochopíte, že se na to dívám z té druhé strany, za tou oponou, tam, kde se ta věc, tam, kde se ty věci vytvářejí, tam, kde v té kuchyni, kde se prostě s těmi informacemi, obrazy, hesly, klejmy a sděleními nějakými způsoby začíná pracovat a manipulovat tak, aby se dostali na určené místo v určené podobě. Komunikace je velice seriózní obor, je to dokonce vědecký obor, má svá železná pravidla. Já mám tu výhodu, že nemusím se striktně držet struktury, kterou by vyžadovala třeba vědecká přednáška nebo studie sociálních věd. A říkám výhodu záměrně v tom, že každý, kdo někdy držel v ruce studii sociálních věd o komunikaci, ví, že to je dlouhé a poměrně nezáživné čtení, jako každá práce, která obsahuje fakta. Vzhledem k tomu, že jsem se dlouhou dobu zabývala komunikací, tak vím, že má-li něco být zapamatováno, musí to obsahovat zábavný prvek nebo dramatický prvek nebo nějaké spojení s emocemi a o to já se tady teď budu pokoušet. Takže já vlastně se fakta, která se týkají zjištění, novodobých zjištění a studií o ruské propagandě, pokouším přeložit do jazyka, který je srozumitelný lidem, kteří o tom nic nevědí. A protože vás neznám a nevím, a vaše úroveň toho poznání o tom, co propaganda je a co znamená, se může dost lišit od lidí, kteří o tom vědí strašně moc, až pod lidí, kteří přišli poprvé na přednášku a vůbec nevědí, co tady od toho večera čekat a co já tady budu povídat, tak jsem se pokusila najít takový nějaký zlatý střed, aby to obsahovalo jak dostatečně fakticky výživné informace, tak i jednoduché jakoby zhušťující schéma, které vám umožní se v tom lépe orientovat, aby jsme se v tom netrápili a netopili. Tak, já začnu tím, že vám přehraju takové krátké videjko, které stručně shrne v jedné minutě vývoj grafických vizuálů ruské propagandy od roku 1919, kdy bolševici otevřeli agenturu, která se jmenovala Okna Rosta a ve které působili vynikající sovětští básníci a umělci tehdejšího nově vznikajícího sovětského režimu, říkám záměrně vynikající, protože Majakovský a další nebyli žádná sorta umělců, kteří by byli nějakého béčkového charakteru. A ty kresby pro ně kreslili nejlepší futuristé a avantgardní umělci, čili oni na začátku měli na své straně poměrně výrazné kvalitní zastoupení v tom propagandistickém oboru. A uvidíte takový rychlý průlet vizuály ruské propagandy od roku 1919 až do současnosti.
s tím, že uvidíte, všimněte si toho, jak ta kvalita s nástupem fotografie a nástupem jednoduchých sdělení postupně upadá až do současnosti a zároveň uvidíte, jak se ta sdělení proměňovala od propagace bolševické revoluce až k úplnému potlačení myšlenky, že by se mělo něco propagovat a k vyloženě, říká se tomu prodej strachu, prostě ke sdělení ne to, co máme milovat, ke sdělování ne toho, co máme milovat, ale ke sdělování toho, čeho se máme bát. Čili to je veliký oblouk, který vlastně Rusové ve svých obsazích obsali za těch 100 let a je zajímavé ho pozorovat na takhle zhuštěné ploše. Druhá světová válka, 50. léta, 60. léta, zvotřilí kapitalisté, Židi, váleční štváči Reagan a už jsme ve 20. století, v 21. století. Řád a právo v Rusku. Chraňte naše hranice. Stateční zachránci. Nepřátelé. Tak, to je všechno. Důvod, proč jsem vám pustila tenhle klip, je ten, že když se na něj stručně podíváte, tak zejména v těch posledních obrázcích vidíte, k jak velkému posunu ve výrazu, v akcentu toho, co je sdělováno, došlo. Že vlastně ze začátku šlo o propagaci jakési ideje, pro kterou byli všichni zapálení a nadšení a ke konci v tom 21. století už vlastně máte jenom poselství, která vůbec nesouvisí s ideou, kterou by Rusko prodávalo se sebepropagací, s propagací nějakého režimu, ale s negací něčeho, s vlastně s popíráním něčeho, s vytvářením hrůzy z něčeho. Čili to jsou dvě podstatně odlišná sdělení. A ještě bych chtěla říct, že všechny obrázky, které jste viděli, jsem do tohohle videa převzala z originálních serverů, které jsou prokazatelně ruské provenience. Žádný jsem si nevycucala z prstu. Tak. Takže to je první video a teď už se můžeme dostat k mé prezentaci. Já ji zkusím spustit. A jdeme na to. Tak, jako první tady pro vás mám ještě jedno malé videjko, doufám, že se mi spustí, aby jsme se trošku zahřáli a pak už vás z videí nebudu otravovat, pak už budu jenom povídat. Není slyšet zvuk. Nevím, jak to udělat, abych zesílila. Tady asi. Dá se to přímo v prezentaci zesílit? Nedá. To nevadí. Tak. Ne. To, na co se právě díváte, začnu hodně hluboko v historii. Ve staré Číně. Totiž ve staré Číně se dochovaly, do dneška se dochovaly zápisky, které jsou pro současnou vojenskou strategii naprosto nepostradatelným zdrojem znalostí a řekněme úplnými základy vojenské strategie, ze kterých čerpají i moderní vojenští strategové. Ti dva lidé, nebo dva autoři, dva mudrci, poradci císaře, se jmenovali Sun Tzu a Sun Pin a stvořili do dnešních dob platné dílko, které se jmenuje Umění války. Co mě na Umění války zaujalo, je fakt, že kromě klasických rad, které udělovali tito poradci, které udělovali císaři a vojevůdcům,
o tom, jak vést jednotlivé bitvy, jak udržovat morálku ve vojsku, jakým způsobem se logisticky připravovat na útok, jak financovat válku, prostě všechno to praktické kolem klasické horké války, jak se dnes říká, to obsahuje i poměrně velkou část znalostí, které se netýkají té horké fáze války, ale týkají se něčeho, od čeho my jsme v průběhu staletí upustili a co se udržovalo jenom jako jakási strategická znalost, která vlastně nebyla nikdy naplněná a nikdy plně použitá. A to jsou metody takzvané neletální války. To znamená všechno to, co válku provází, ale není spojováno přímo s útokem mužstva, se zabíjením nepřátelského vojska a se vstupem na cizí území. A tato část toho neletálního, non-militární část, tvoří poměrně významnou část této vojenské strategické knihy. A jsou tam dokonce i kapitoly, které dopodrobna zpracovávají, jakým způsobem podlomit názory, morálku a jakým způsobem ovlivnit attacking the heart and mind, zaútočit na mysl a srdce. To není jenom nějaká obecná proklamace, je to poměrně podrobně popsaný souhrn postupů a moudrostí, jakým způsobem docílit toho, že, a protože ve staré Číně se to považovalo za nejvyšší formu válečného umění, že se nepřítel stane nebo je schopným, nebo že se vzdá ještě před vypuknutím války. To znamená, že veškerá úsilí a doporučení těchto dvou mudrců císaři, která směřovala k efektivnímu válčení, byla postavená na předpokladu, že nejvyšším uměním války je odzbrojit nepřítele zevnitř. Zvolit takové diplomatické, nevojenské, propagandistické, psychologické a jiné postupy, které způsobí, že nepřítel přestane být schopen bojovat, že jeho lid začne nedůvěřovat svému vedení, že vypukne občanská válka, kde se lidé navzájem začnou zabíjet mezi sebou, že se bude šířit nedůvěra, že se bude šířit, jak bych to řekla, taková ta atmosféra, ale nic nemá cenu, všechno je na nic, proč bychom se prali s nepřítelem, kdo ví, jestli nějakého máme. A tohle všechno, co vám teď popisuju, je součástí poměrně podrobně popsané strategie, kterou tito dva pánové popsali už v civilizaci, v jedné z nejstarších civilizací naší planety. My jsme na to ale zapomněli a to byla veliká chyba. Kdo ovšem nezapomněl, byli vojenští strategové Číny a Ruska. My si tu dneska o čínské propagandě a o čínských postupech nebudeme povídat, protože to bychom tu museli být do rána. Já jsem věnovala svoji knihu hlavně metodologiím ruské propagandy, i když ta čínská by zasloužila skutečně jako mnohem víc pozornosti, protože sofistikovanější a nebezpečnější, ale zůstaneme u jednoho tématu. Já bych vám teď stručně chtěla vysvětlit, že vy, když sledujete něco na síti, čtete nějaké obsahy, díváte se na televizi nebo čtete noviny, máte pocit, že přijímáte informace. Jenže to je velký omyl. Lidská kognitivní schopnost, to znamená schopnost poznávat, třídit a osvojovat si informace, je hluboce závislá na bočních faktorech, které nemají se šedou kůrou mozkovou moc společného. My totiž máme podle starší psychologické teorie takzvaného trojdílného mozku. Náš mozek je poměrně komplikovaný útvar a jeho největší a nejstarší část tvoří takzvaný paleokortex. A to je, někdy se mu primitivně nebo nevědecky říká plazí mozek, je to největší a nejtěžší mozkový kmen v podstatě a s ním spojené součásti, které zajišťují, když to řeknu hodně brutálně, psycholog by mě asi nakopnul, protože to strašně zjednodušuji, které zajišťují to nejdůležitější, co máme na téhle planetě na práci, a to jest přežít, ubránit se a splodit potomstvo. Paleokortex a jeho veškeré funkce a důvod, proč se vyvinul a proč se nabalil a vyvinul jednotlivé subfunkce s ním spojené, tohle to všechno zajišťuje. To znamená, jeho úkolem je
včas převzít kontrolu, jsme-li ohroženi, anebo má-li dojít k rozmnožování. To, jakým způsobem přijímáme informace, není zdaleka závislé jenom na šedé kůře mozkové, která je nejměkčí, nejmělčí, nejmladší a nejmenší částí našeho mozku. Je to takové mlíčně, takový prostě puberťák. A ty starší části mozku, kdykoliv dojde k nějakým závažným situacím, které máme v paměti předků a ze zkušeností obtištěné hluboko v našem těle jako něco, co nás může ohrožovat nebo co je spojeno s naším sociálním statusem, s naším postavením ve skupině, s ohrožením této skupiny, ale taky s našimi emocemi, tak kdykoliv dojde na tyhle ty staré kolektivní spouštěče, tak přebírají vládu starší, jak bych to řekla, seniorové rodu a neokortex bývá odstaven na vedlejší kolej jako ty mlč, ty seš tady mladý, ty nemáš co kecat. Náš kognitivní proces, který my poznáváme, čteme a zapamatováváme si, je tím hluboce poznamenán, bohužel. A hezky to dokládá historie vzniku médií, na které my si teď krásně ukážeme, jakým způsobem se média vyvíjela od minulosti až do současnosti a jak se vyvíjel náš mozek v těchto obdobích a naše participace v mediálním světě. Vlastně první velké médium podle slavného kanadského teoretika médií Marshalla McLuhana byl knihtisk. To byl obrovský přerod z vlastně dob, kdy Bible a vzdělanost byla určena jenom pro několik exkluzivních lidí v seminářích, v klášteřích a jednalo se vlastně o jakési, řekněme, know-how pro vyvolené čtení a knihy byly prostě záležitostí té nejužší elity, kterou si vůbec umíme představit. Knihtisk způsobil naprostou revoluci v lidském vnímání a v lidské participaci na tom prostoru. Do té doby byly knihy věnovány hlavně náboženství, čili participace na náboženském prostoru. V okamžiku, kdy se začala tisknout Bible, najednou došlo k velkému tlaku na to, aby nebyla jenom latinsky, protože si ji chtěli přečíst lidé na celé země kouli a ne každý latinu ovládal. Takže se začala Bible překládat do cizích jazyků. V momentě, kdy si Bibli mohli přečíst všichni, stalo se něco velmi zvláštního. Každý na ní měl svůj individuální názor. Ne tedy ten názor, který mu byl tlumočen někým, protože do té doby to nikdo nečet, ale já jsem to přečet, tady je to černý na bílým a já si myslím, že začaly debaty. V okamžiku, kdy se debaty o správných výkladech staly lidovou záležitostí, došlo i ke sporům a v momentě, kdy došlo ke sporům, začalo docházet k náboženským válkám. Všimněte si, že netrvalo ani 100 let a po vynálezu těch knihtisků došlo k velkým náboženským konfliktům a velkým válkám v Evropě. Dalším takovým významným médiem byl telegraf, který strašlivým způsobem zrychlil přenos informace. Do té doby, když jste chtěli něco vědět, než to kůň nebo loď někam dovezla, uplynulo strašně týdnů. Telegraf najednou udělal PPP a bylo to stovky kilometrů daleko, což způsobilo ohromnou akceleraci biznisu. Buržoazie by bez telegrafu nikdy nebyla tam, kde je, kdyby si nemohli reálně předávat informace o pohybu peněz, o prodeji zboží, o stavu ekonomických komodit a tak dále. Úplným převratem pak byla elektřina, kterou McLuhan rovněž označuje za médium, protože způsobila nástup moderní doby. A velmi zajímavé, a u toho se zastavím, velmi zajímavé efekty přinesla do lidského vnímání a do toho, jak my posuzujeme informace fotografie. Náš mozek je totiž velmi zvláštně zařízen. My máme v hlavě zhruba 18x víc neuronů pro vyhodnocování vizuálního signálu, než těch, které jsou schopny zpracovávat signál zvukový, anebo které jsou schopny, nebo čidel, která jsou schopná komunikovat s vyhodnocováním abstraktní informace. To znamená, že my strašně spoléháme na svůj zrak.
Zrakem taky dokážeme blížící se nebezpečí rozlišit na několik kilometrů nebo na kilometr a půl daleko, zatímco sluchem tak na 6 metrů a pak už si nejsme jistí. Čili naše hlava je na vizuální signál primárně zařízena a my strašně důvěřujeme tomu, co vidíme. Nikdy se neptáte, když se podíváte na fotku, je to pravda? Vždycky se tak ptáte jenom u psaného textu, protože psaný text je abstraktní záležitost a my abstraktní informaci jsme schopni posoudit abstraktním myšlením. U fotky se tak neptáte, proto se do dneška říká, viděl jsem to na vlastní oči jako synonymum pravdivé informace. Jenomže ten problém, a my už dneska víme, je, že fotografie se dá falšovat, video se dá falšovat, ale my pořád ještě vnímáme vizuální signál jako primární zdroj informací. Když se díváte na televizi, především sledujete, jak se tváří ty osoby, v jakém přátelském či nepřátelském postavení vůči sobě jsou, které zrovna hovoří. Nonverbální komunikace do dneška tvoří významnou část oboru mezilidské komunikace a možná je trochu neprávem opomíjená, protože my především, když s někým mluvíme, tak se díváme na obličej toho člověka a na jeho gesta, aby jsme se nějakým způsobem vyznali v tom, jaký ten člověk je, jaký k nám má vztah, co nám asi sděluje. A vyhodnocujeme na podvědomé úrovni to, co vidíme, a na vědomé úrovni to, co slyšíme. Čili viděné je pro nás mnohem důležitější, než jsme ochotní si připustit. A tohle fotografie nastartovala. Pak přišel věk moderních médií, reklama, public relations, o tom už jsme si říkali, a s nimi i věk volebních kampaní. Moderních volebních kampaních postavených na reklamě, videu, opakování, líbivých fotografiích, emocionálních klejmech. Jenomže pak se stalo něco, co stejně jako kdysi knihtisk naprosto nevídaným způsobem převrátilo celý svět moderních médií a moderního vnímání na hlavu. A to byl vynález internetu. V ten okamžik se totiž k té informaci, stejně jako kdysi ve středověku k Bibli, mohli dostat úplně všichni. A do té doby pracně budovaná vrstva jakéhosi mezičlánku, to jest novináři, média, která měla za úkol a učila se to 4 roky a měla na to etické standardy a profesní standardy, která měla za úkol vybírat po celém světě ty nejdůležitější informace, zpracovávat je, hierarchizovat a dělat z nich jakési vzory toho, co je pro náš život důležité nebo co by mohlo být zajímavé, a to nám přetlumočit nějakým srozumitelným jazykem, tak aby náš objektivní obraz světa zůstal zachován nebo přinejmenším nějak vypadal, tak tahle vrstva s příchodem internetu šla postupně úplně stranou, protože k informaci se najednou mohl dostat každý. Čili na první pohled internet strašně demokratizoval distribuci informací. Každý mohl být sám sobě novinářem. Všichni jsme si mohli zjistit, co potřebujeme. Vznikla spousta nových médií, Wikipedia, přišel Google, kde můžete zadat cokoliv a strýček Google poradí, všechno na něm najdete. Jenomže, a to je stejně jako s tím knihtiskem, my jsme se dostali do hrozně nebezpečné fáze, protože my nejsme novináři. Nestudovali jsme 4 roky a nevíme, podle čeho se orientovat v tom neuvěřitelném množství informací. A naše smysly jsou zahlcovány a atakovány obrovskou mírou informačního šumu. Sami ten informační šum produkujeme, dáváme ho na internet a najednou není nikdo, kdo by vám řekl, tohle je pro tvůj život důležitý, tohle je pravda, tohle je lež. Nevíme, komu máme věřit. Ty autority už neexistují, médiím nedůvěřujeme a nikoho dalšího nemáme. A tak se na nás ze všech stran valí informace a my si je vybíráme najednou, a tady přichází ke slovu paleokortex, ne podle toho, co nám poradí naše šedá kůra mozková, protože to je mlíčně, které bývá v případě nebezpečí odstaveno, ale podle toho, co nám vybere paleokortex. A ten nám říká, tohle je nebezpečí, to je důležitý, to si zapamatuj. Je to nějaká hrozba, může to být důležitý. To znamená, že když někdo na internetu začne ve velkém produkovat zdroj informací, který vypovídá o tom, že vašim životům hrozí nějaké nebezpečí, dochází k primárnímu výběru. Vy si tu informaci vyberete před všemi ostatními, protože ta má nějaký impact, nějaký vliv, může znamenat hodně pro váš život. A
primárně tu informaci upřednostníte před těmi ostatními. Dále upřednostníte informace, které jsou nějakým způsobem zábavné, lechtivé, sexuálně lechtivé, nebo skandální, neslýchané. Jsou spojené s nějakým silným emocionálním pnutím, které nemůžete potlačit, protože ten paleokortex a ta amygdala a ten střední mozek tam pořád jako točej a vybíraj. A ta šedá kůra mozková pořád říká, moment, já jsem chtěl něco ověřit. A ty mlč, prosím tě, nepleť se. Čili my vlastně v tom moři informací najednou nemáme žádný racionální klíč, který by umožnil odfiltrovat naše staré sebezáchovné mechanismy od toho, jak vybíráme informace. To neumíme, nikdo nás to nenaučil. A na tom je založená výroba obsahů, moderních propagandistických obsahů, moderní propagandy. A o tom si tu dneska budeme povídat. Sociální sítě přinesly do světa internetu navíc znalost něčeho, čemu se říká algoritmus výběru. To je málo kdo z vás používá Facebook? Děkuju. A kdo z vás byl někdy na YouTube a občas se podívá na YouTube? Jo, děkuju vám. Čili velká většina z vás má se s základními sociálními sítěmi nějakou zkušenost. Sociální sítě je zvláštní fenomén moderní doby a to jsou ty obrázky, na které vy se díváte, jak tam ti lidé sedí zavřený v těch vlastních domečkách a v těch domečkách jejichž okna vedou někam úplně jinam než k ostatním lidem. Oni vytvářejí jeden velice zvláštní efekt. Aby nás sociální sítě totiž nejsou primárně konstruovány pro nás jako uživatele, abychom si mezi sebou povídali. Sociální sítě jsou, a proto se vyvinuli Google, YouTube patří Google, Facebook, Twitter, v nejbohatší nadnárodní koncerny světa. Jejich reálná moc a reálné zisky dneska převyšují budžety států. Budget Spojených států amerických už dneska zastíní budget Google už dneska zastíní roční budget Spojených států amerických. Tak velká moc a tak velký rozpočet to je. Rozpočet, roční rozpočet, objem částek, se kterými hospodaří ta firma, je tak velký, že se vyrovná ročnímu rozpočtu velkého státu. Když sečtete dohromady rozpočet Google, Amazonu a možná, že už to bude stačit, tak se dostanete na částku, se kterou ročně hospodaří Spojené státy americké. Taková je to síla. A tahle zábavní média jsou zábavní proto, aby nás udržela při pozornosti a v určité činnosti a v určitém sdílení obsahů, ale nejsou tady pro nás. Ta jsou tady proto, aby vydělávala peníze. A vydělávají peníze tím způsobem, že na ně jednak výrobci umísťují své reklamy a my je přitom konzumujeme, nechtě, to je primární část. A druhá skrytá a mnohem výnosnější část tohoto biznisu spočívá v tom, že vaše data, vy totiž jako uživatelé produkujete data. Je to divný, ale je to tak. Zatímco se pohybujete na sociálních sítích, tak vaše chování na těch sociálních sítích je měřeno. Jak dlouhou dobu se podíváte na určitou část videa, zapnete si nějaké video na YouTube a teď ten robot nebo algoritmus nebo stroj zatím měří, po jaké době jste to video vypli. Dokoukali jste ho do konce? Vrátili jste nějakou část a přehráli jste si ji znova? Za jak dlouho jste se k tomu videu vrátili? Jaké další video jste si potom vybrali z nabídky, kterou vám ten algoritmus vybral? Kam jste potom z YouTube odešli, na kterou stránku? A tyhle ty data o vašem chování mají pro inzerenty, respektive pro firmy, které inzerují cenu zlata. Dneska všechno, co se počítá, je vaše mediální pozornost. To je to nejdražší zboží, které můžete na internetu koupit. Pozornost uživatelů. Vy samotní jako jednotka a vaše data nemají žádnou cenu a vaše pozornost, ale když to agregujete po milionech, vznikají vám vzorky, které mají obrovskou hodnotu marketingovou a které mají obrovskou hodnotu pro ty, kteří tato data prodávají a
pro ty, kteří je nakupují. To je takovej B2B business. My v tom figurujeme jenom jako ti malí čičmundi, kteří klikají na videa a lajkují. A stejně tak na Facebooku. To, jaké posty sdílíte, co verbálně obsahují, co je tam napsáno, to vyhodnotí, dneska už je schopná obsah postu vyhodnotit. V podstatě softwary, které už se blíží umělé inteligenci, jsou schopni vyhodnotit slovní obsah postů, které sdílíte, poměřit ho nějak s tím, co sdílejí ostatní a zařadit vás do jedné ze 100 skupin, které je potom inzerenti nakupují jako v takových balících. To znamená, pro ty inzerenty, pro ty velké firmy, které si kupují reklamu na sociálních sítích, že vy jste vyhodnoceni, změřeni a zařadí, říká se tomu psychosociální profil na sociálních médiích, vaše zájmy, vaše koníčky, fotografie, které máte rádi, sdílíte spíš zvířátka nebo spíš kytičky, spíš recepty nebo auťáky, spíš strach nebo spíš smích, která emoce je vám vlastní, čeho se bojíte, zůstáváte delší dobu viset na postech, které se týkají sexu nebo něčeho pobuřujícího, tohle všechno ten algoritmus vidí. Jak dlouho to čtete, jestli to lajknete, jestli tam dáte toho hnusáčka, nebo jak se ten negativní smajlík jmenuje. A na všechno tohle jsou datové tabulky, do kterých to padá. A ty datové tabulky vytvářejí obrovské databáze a obrovské datové vzorky. A to je skutečná podstata biznisu sociálních sítí. Oni potřebují udržet vaši pozornost, aby vás pak mohli prodávat v těchto vzorcích inzerentům. Dokud se tak dělo komerčním inzerentům, byl svět ještě relativně kapitalisticky v pořádku, protože to nejhorší, co se vám mohlo stát, je, že vás koupí nějaká firma na to, aby vás ovlivnila a přímo vám na míru a tomu vašemu vzorku ušila reklamu, protože ví, že jste zrovna člověk, který se bojí povodní, má rád zvířátka a kočičky, často kliká na recepty, a má třeba fobii ze žraloků, já nevím, teď jsem tak plácla. A tomuhle vzorku vy můžete přímo na tělo, které je relativně malej, ušít levně malou reklamu, která ho zasáhne na citlivých místech, protože o těch už ten algoritmus ví. A to znamená, že bude dvakrát účinnější než nějaká obecná reklama v televizi, která je na milion lidí, o kterých ani nic nevíme a musíme jim tvrdit, že náš prací prášek je ten nejlepší. Zatímco, když vám v té individualizované reklamě podají po ložičkách, že něco o žralocích a něco o koťátkách a pak do toho nasunou ten prací prášek, tak vy ani nevíte, proč jste to koupili, protože to s váma nějak hnulo. A mezi tím to zapomenete a pak si na to vzpomenete v obchodě, protože se to vyvolá z té spodní paměti. Čili dokud to bylo jenom reklamním nástrojem, mohli jsme žít ještě relativně v klidu s tím, že jsme sice manipulováni, ale nikterak k životu nebezpečně. Problém je v tom, že mezi tím to přerostlo do obrovského průmyslu ovlivňování, nejprve volebních kampaní a posléze do nástroje, kterému se říká hybridní válka nebo informační válka. Protože bylo velmi snadné pochopit, že když tyhle nástroje můžou používat velcí marketéři, kteří slouží politikům a politickým stranám, proč bych to samý nemohl já použít jako válečník, který chce ovlivnit území nepřítele a implantovat tam myšlenky, které já potřebuji, aby si ti lidé mysleli, aby přestali bojovat, a našli nepřítele uvnitř vlastního státu, se kterým si budou, a teď promiňte, chtít dát do držky. Omlouvám se za ten vulgarismus. Čili, jak se to stalo? Pojďme na další slide. Teď se mi tady nějak vzpírá myška. Já nemůžu... A, výborně. Tohle asi skipnu, protože... Jenom jsem chtěla říct, tohle jakoby, tenhle graf nám krásně ilustruje, jak se v poslední době začíná po světě vzmáhat agrese vůči novinářům. Režimy, které se jich dřív bály, najednou zjistili, že ti lidé už v některých státech v podstatě získali pověst veřejného nepřítele a tak je tam, kde není úroveň demokracie dostatečně vyspělá, zabíjejí s prominutím jako králíky, protože informace je vždycky nepřítel vládnutí. Tady jsem začala setkáním Steva Bannona s naším panem prezidentem a začala jsem to tou fotkou, protože
Tenhle pán, Steve Bannon, hlavní strateg Trumpovy volební kampaně, je velkým ctitelem Sun Tzu a Sun Pina. A člověkem, který na první pohled lidé ho hodně podceňují, ale on toho o strategii nonmilitárního válčení ví poměrně hodně a postavil na ní první Trumpovu úspěšnou volební kampaň. Ta volební kampaň byla v podstatě celá, jakkoliv jsme viděli prezidentské debaty a bavili se tam spolu o financování zdravotnictví a o mezinárodním terorismu a o vědeckém výzkumu a já nevím o čem všem, tak celá se pořád dokola stáčela na bazální lidský strach z migrace. V americkém případě to nejsou tolik muslimové, ale tam šlo o migraci z Mexika, o tu pověstnou zeď. Trump v prvních volbách slíbil, že postaví zeď a k té zdi se to celé stáčelo pořád a pořád. Ten motiv té zdi je totiž velice silný, podvědomý symbol ochrany před nepřátelskými nájezdníky. My to v sobě máme z historie už od doby velké čínské zdi, nemusíme chodit daleko, zakódováno, že kde je zeď, tam je bezpečí. Proto naše středověká města, na rozdíl od Američanů, kteří už to nepamatují, protože nemají historii, tak já jsem třeba z Berouna. Opevnění Berouna do dneška najdete kolem dokola obrovská tlustá historická zeď. Každé větší české město ho má, aspoň zbytky hradeb. To byl prostor bezpečí. Za zdí je bezpečno, tam se nepřátelé nedostanou. Čili ten zeď je mohutný masivní symbol, symbol bezpečí, symbol ochrany před těmi nepřáteli tam venku a byl velice chytře strategem Stephenem Bannonem vymyšlen jako hlavní symbol volební kampaně v těch prvních amerických volbách 2016, proto jsem tu fotku dala. Tak teď se pokouším, přestala mi... Jo, dobrý, už jsem, fajn. Tady máte zajímavý graf, který já trošku skáču z mosta do prosta, ale postupně se nám to sleje do celku, který bude dávat smysl. Tohle je graf, který vám ukazuje, jak se ty černé sloupce je Rusko, ty bílé sloupce je Ukrajina. Jak se postupně proměnil podíl lidí, kteří obviňovali Západ z rozpadu Sovětského svazu. A tady krásně vidíte, jak se od napadení Ukrajiny v roce 2014 začaly ty dva státy rozcházet v názorech, protože na každý z těch dvou států působily jiné informační zdroje. Zatímco na začátku si většina v roce 2010 se Ukrajinci do jisté míry shodovali s Rusy v tom počtu lidí, kteří si mysleli, že Západ je jejich nepřítel, tak v roce 2014, když Rusko napadlo Ukrajinu, na Ukrajině ten počet lidí, kteří obviňovali Západ, prudce klesl a od té doby už se to vlastně nikdy nedostal a zatímco v Rusku začal prudce stoupat. To muselo být vlivem nějakého informačního působení, to nenastává spontánně. Tenhle pán na obrázku se jmenuje Pavel Svoboda a je to předseda právního výboru Evropského parlamentu. A chechtá se tady proto, že dostal helmu, protože se v roce 2014 delegací několika europoslanců vypravil do okupovaných oblastí na Krymu, tak aby mu tam neustřelili s prominutím kebuly. A jak zpátky přijel s informací, která mě nesmírně zaujala. A sice, že obyčejní Ukrajinci na Krymu mají strašný strach z toho, že a zejména ta ruská část Ukrajinců má strašný strach z toho, co se bude dít dál, protože jsou pod vlivem naprosto neuvěřitelných zpráv. Studenti na univerzitách, ruští studenti, protože tam je poměrně velká část ruského obyvatelstva, se mu svěřovali na besedách, že se bojí, že jim Ukrajinci za používání ruštiny vyříznou jazyk. Takovéhle zprávy tam kolovaly. A on se ptal, kde jste to četli? Oni říkali, no říkali to na internetu. A takových zpráv tam zachytil strašně neuvěřitelné množství, víc než kolik je u takových těch běžných hoaxů, co se špitají mezi lidma, běžné. A přijel s tím a říkal, tohle není normální, čemu tam ty lidi věří. Ta situace je úplně vymknutá z kloubů. To jsou vysokoškolsky vzdělaní lidi a oni se bojejí, že jim jejich sousedí vyříznou jazyk za to, že mluví rusky. Co se to tam hergot děje?
V zápětí jsme se dozvěděli odpověď, protože se začaly formovat na Ukrajině skupiny, které začaly monitorovat poměrně intenzivní ruské propagandistické působení na tomto území, jak z televizních kanálů, tak z médií, z rádia. Prostě Rusové napřeli i hned po napadení do informačního působení velký kapitál a velké lidské zdroje. Z té doby se taky datuje slavný citát ředitelky televize na Krymu, která řekla, naši reportéři jsou především dobří vojáci, jsou součástí informačního vojska Ruské federace a očekáváme od nich perfektní vojenskou službu, něco v tom smyslu. Čili ona se ani netajila s tím, že média, která ona řídí, mají především primárně vojenský charakter. Teď trošku skočím někam, kde byste nečekali, že budu, a to je ke dvěma autorům, George Orwell a Aldous Huxley. Orwella asi znáte, to je ten známější z nich, který napsal známý thriller 84, který vypráví o tom, že může existovat totalita taková, jako jsme ji zažili za komunismu, která drsně cenzuruje informace, zakazuje mluvit o některých věcech, přejmenovává jevy na vlastním slovníkem. Huxley, kterého vidíte na obrázku, je ten méně známý z těch dvou. Ten napsal vynikající knihu, která se jmenuje The Brave New World, Báječný nový svět. A tam popisuje sci-fi, jakousi utopii světa, ve kterém se lidé přestali zajímat o pravdivé informace, protože byli tak zásobeni dokonalou zábavou, že už jim začalo být jedno, co je a co není pravda. Ze všech stran se na ně valily zábavní obsahy. S televizní soutěže, striptease, kvízy, live show, různé, jak se tomu říká, takový ty voyerský televizní pořady, jak se můžete koukat, výměny manželek. Prostě byli tak saturováni zábavou, že přestali potřebovat fakta a pravdivé informace. Pravda pro ně ztratila hodnotu. A tyhle ty dvě sci-fi, Orwell i Huxley, hrozně předběhli dobu, protože pojmenovali stav, ve kterém my se teď nacházíme. My jsme v situaci, kdy se nám Orwell a Huxley sešli dohromady. Na internetu nacházíme oba dva typy pokusů, oba dva typy informačních manipulací a vůbec si to neuvědomujeme. Teď bych vám chtěla něco říct o tom, co znamenaly pro vývoj hybridní a informační války počítačové hry. Jestli máte někdo doma juniora, jako mám já, kterému je 18 let a který se před váma snažil utajit, že hraje počítačové hry a předstíral, že kouká na přírodopisná videa, tak asi víte, o čem mluvím. Já teď žiju díky tomu, že jsem se přestěhovala před 3 rokama do Kanady, tak žiju třetím rokem jako čerstvý novopečenec v Kanadě. A když jsme tam přišli, tak moje děti neuměly anglicky, protože moje dcera, které bylo 8, tuším, nebo 7 dokonce, se nikdy ve škole neučila, protože tou dobou se ještě cizí jazyky, tam měla jenom nějaký to pejsek, kočička, pár slovíček. A můj syn uměl, předpokládala jsem, že bude umět takovou tu lámanou angličtinu, kterou si člověk odnese po 2 letech ze základky, která, když se dostanete do ciziny, tak sice se intenzivně učíte slovíčka, ale pak, když máte říct něco jako Emilie poklekla u tetina hrobu, tak řeknete Emilie ohnout kolena díra otec sestra. Prostě najednou vám nenaskočí ani věta. A tak jsem předpokládala, že jeho angličtina bude hodně basic, jak se říká, základní. A on mě mile překvapil. On začal najednou jako dělat docela slušné věty. A všimla jsem si, že jako mluví s přízvukem. A říkala jsem si, Hergot, to se přece nemohl naučit na český základce. To není normální. A teď, když mu bylo 18, furt jsem říkala, tak odkud to máš, kde? A on, no, tak jsem koukal na ty přírodopisné seriály toho Attenborough a ten YouTube, víš. A teď, když mu bylo 18, tak se mi přiznal, že po nocích, aby jsme to nevěděli, smažil
Metal Gear a GTA 5, což je Grand Theft Auto, já ani nevím, co to je, já jsem úplně nepolíbená počítačovýma hrama. A tam se naučil, protože ty hry jsou live a ti jednotliví hráči se toho online na síti z celého světa účastní a musíte se s nima nějak domluvit, tak on se musel najednou domlouvat se svými spoluhráči na druhém konci země koule v angličtině. A musel to nějakým způsobem dát, protože když přišel do Kanady, tak už docela slušně mluvil. Takže to je... A on moc dobře věděl, že kdyby mi řekl, že hraje počítačové hry, on moc dobře věděl, co by slyšel. To je hrozný, okamžitě toho necháš, měním heslo na Wi-Finu, koukej si přečíst ty imbecile něco pořádného, protože knížky ses nedotkly, jak je celý rok dlouhej a tady smažíš nějaký debility, budeš mít v hlavě úplnou řezanku, to nedopadne dobře. Vím, znám se, vím, co bych mu řekla. Takže on asi věděl, tak jako tajil, ale to jsem nečekala, že se můj syn bez školního přispění naučí v počítačových hrách anglicky. A teď mi to bylo k něčemu dobrý, protože když jsem odjížděla sem, říkám, poslouchej, já budu mít přednášku i pro studenty a učně, nenapadá tě náhodou, co by z toho mýho tématu o ruský propagandě, trolech a novodobým ovlivňování mohlo být nějak zajímavý pro studenty? A on mi povídá, no jasně, ty si myslíš, že troly vymysleli Rusové? No jde pak. To se objevilo v 90. letech a okolo roku 2000 poprvé v Grand Theft Auto. Tam prostě byla taková aktivita, který se říkalo trolení, když přišel nějaký nový hráč, tak ty ostatní ho tam tak dlouho dusali blbejma kecama, až vypad. A říkám, aha. A od té doby se tomu říkalo troll, prostě tam se sešli tři lidi, říkalo se jim trollové, který tím byli známí, a když přišel někdo nový, kdo se jim nelíbil, tak mu dali takovou sodu, že toho nechal. Takže to byli první trollové, vidíte, já to vůbec nevěděla. A druhá věc, která je mnohem zajímavější, je, že myšlenka mentálního ovlivňování skrze internet a propagandy skrze internet vznikla původně v počítačové hře, která se dostala do oběhu v 90. letech minulého století, která se jmenuje Metal Gear Solid, a která pojednává o tom, že nějaký hrdina, klasicky všechny počítačové hry jsou, je, že bojujete proti nějaký nepřátelské mocnosti nebo proti někomu. A ten hrdina se bojoval proti umělé inteligenci a domlouval se, pomáhali mu zezadu nějací neznámí lidé, které on nazýval plukovník, a pokládal je za skutečné lidi. A pak zjistil, že ve skutečnosti nejde o skutečné lidi, kteří mu pomáhají, ale že jde o umělou inteligenci, sofistikovaný systém umělé inteligence, který se postupně zrodil, došlo k jeho sebeuvědomění a v okamžiku, kdy si uvědomil, co lidé dělají, tak začal přijímat jakoby nezávislá opatření pro to, aby lidé přestali produkovat informační smog a utápět se ve vzájemných agresivních válkách. A ten konec toho druhého dílu Metal Gear Solid je vlastně dialog té umělé inteligence s tím hrdinou podvedeným, který si celou dobu myslel, že komunikuje s nějakými lidmi a že zachraňuje lidi. A on tam, to je vášnivá polemika toho, že on říká, ale já mám svoji svobodnou vůli, vy mě přece nemůžete omezovat v tom, co já vnímám na internetu. A oni tam s ním jednají jako s malým fakanem a říkají, ale ty jsi tak pitomej s prominutím. Teď vy lidi se navzájem vybijete, když nebudete podléhat prostě našemu dozoru. Vy produkujete neuvěřitelné množství informačního krepu, odpadků, vy vypustíte spousty nevědeckých fakt, věříte pověrám, sdílíte si mezi sebou historická falza, navzájem si předáváte nepravdivé informace a vydáváte je za historii a pak kvůli tomu válčíte, každá strana věří té své pravdě, jste schopni se kvůli tomu zabíjet, tomu jsme museli zabránit. A ta umělá inteligence se staví do pozice jakéhosi supervizora, který ty nehodné, hloupé lidi koriguje tím, že koriguje jejich memy a jejich paměť a maže všechny obsahy, které pokládá za nevhodné a ponechává jenom ty vhodné. A tomu hlavnímu hrdinovi to připadá jako totální úlet.
Mně tedy mimochodem taky, já jsem ten poslední, kdo by jako hlasoval pro tento typ cenzury na internetu, ale ta figura té umělé inteligence je zajímavá v tom, že dávno předtím, než někdo přišel s konceptem hybridní války, přišla s tím, že informace na internetu lze pomocí složitých algoritmů měnit, modulovat a streamovat tak, aby vytvářely většinu a ty nevhodné potlačovat. To byla myšlenka podle mého názoru velmi převratná a asi neušla pozornosti některých strategů a počítačových odborníků, protože já teď proklikám tady tu prezentaci, to je to, co říká v podstatě ta umělá inteligence, že my jsme schopni se navzájem vytváříme kmeny, které proti sobě bojují jenom kvůli svým názorům. Jsme schopni se nenávidět jenom proto, že si myslíme něco jiného, tedy kvůli abstraktním věcem. Ne kvůli tomu, že nám někdo zabil babičku, ale kvůli tomu, že soused volí někoho jiného. A máme takovou zlost, že to s námi cloumá, nejsme schopni kvůli tomu vůbec racionálně spolu mluvit. Čili ta umělá inteligence říká těm lidem, to je v podstatě přirozený výběr, který my děláme, akorát, že v oblasti informací. Tak, moment. Tady to je příklad z americké praxe, kterou v té počítačové hře uvádějí jako souboj těch, kteří jsou pro potraty a proti potratům, že dorostlo tak iracionální hladiny, že už tam vůbec nejde o to naslouchat těm druhým, zdali se nenachází ve fázi nějakého zajímavého argumentu, ale porazit je. A tomu cílu porazit je absolutně podřízeno vše, včetně pravdy, včetně validity argumentů, včetně vlastní důstojnosti. Cíl porazit toho druhého se v okamžiku, kdy dostanete dvě skupiny do emocionálně excitovaného stavu, stává tak důležitým, že potlačí všechno racionální chování. A takhle se vlastně zrodil souboj fake news a faktů. A dneska, když jsme každý uzavřeni do svého vlastního mobilního telefonu a do svých vlastních informačních bublin, tak jak jsme je viděli v těch domečkách na sociálních sítích, protože ze svých bublin na Facebooku vymažeme každého, kdo říká něco jiného, protože v okamžiku, kdy už jsme hrozně naštvaní kvůli tomu, že Vítači něco, Zeman něco a teď to v nás bublá, tak v tu chvíli už přestáváme být schopni se domlouvat, už vítězí ta touha toho druhého porazit, omezit, protože paleokortex nám velí porazit a zneškodnit nepřátele, všechno, co nás ohrožuje. A v okamžiku, kdy paleokortex převezme vládu, tak ten maličkatej pubertální neokortex to zabalí a řekne, dobrý, já si počkám, já vyřiď to. Čili my už vlastně nemáme přístup k těm racionálním rozhodnutím. Už nechceme naslouchat argumentům té druhé strany, protože porazit je pro nás mnohem důležitější. A když jsme uzavřeni uvnitř sociálních bublin, které nás ujišťují, že jenom naše pravda je ta správná, že jenom naše informace je ta validní a že jenom naše obrana našich zájmů je ta, která je ospravedlnitelná, tak se dostaneme do situace, kdy už není cesty zpátky. A teď jsem tady chtěla doklikat, vlastně, kdy uprostřed toho informačního šumu úplně míjíme důležité informace, protože jsou číselné, faktické, nezajímavé, nezáživné, nemají chuť ani zápach, nemají nic. Prostě to, že se závratně zadlužují všechny státy světa, je nám jedno, protože je to abstraktní a nemáme to spojeno s žádným konkrétním, ani s libostí, ani s nebezpečím, ani se zábavou. Je to v podstatě něco, co neumíme uchopit, pochopit, jsou to nějaká čísla. Tady vidíte, jak se americká veřejnost od roku 2011 postupně polarizovala. Ta tmavě modrá část uprostřed je nerozhodnutý, nebo nerozhodnutý střed, anebo lidé, kteří jsou ochotní připustit oba názory, i ten demokratický, i ten republikánský. A jenomže jak šla léta a pokračoval vývoj těch propagandistických nástrojů na síti, o kterých jsem mluvila, tak se nám postupně stávalo tohle. Ten modrý střed, který je ochoten uvážit názory obou stran, postupně mizel. A to je stav, do kterého jsme to dopracovali v současné době. A teď se dostanu k tomu, co jsem chtěla říct, a sice, jak se nám to stalo, že zrovna Rusko.
Rusko totiž není jediný stát na světě, který tyhle nástroje informační války ovládá a který je používá. V tuto chvíli je ovládá a používá asi 20 různých státních i nestátních aktérů. Mezi největší z nich patří Irán, Saudská Arábie a velkým producentem propagandy celosvětové byl Islámský stát. Jenomže Rusko bylo první a Rusko je v tom nejlepší, protože má nejlepší, i jakoby americké a izraelské tajné služby uznávají, že Rusko má jedny z nejlepších, ne-li nejlepší hackery a informační specialisty na světě. A ono se stalo to, že v roce 1996, já se k tomuhle slajdu ještě vrátím, vlastně ještě před rokem 1996, v roce 67 se v Rusku objevil člověk, který se jmenoval Vladimír Lefebvre, byl to vědec, vynikající matematik a psycholog, který přišel se zvláštní teorií. Ta teorie se dodneška nazývá reflexive control, čili nemá to české slovo, reflexivno je upravlení, to zní v ruštině. Je to v podstatě kombinace psychologických znalostí a matematické kombinatoriky, která vám umožňuje odhadnout chování vašeho soupeře prostřednictvím vyčíslení dobrého poznání mechanismů, které řídí jeho rozhodování. A vyčíslením matematické pravděpodobnosti toho, jak se v příštím kroku tento subjekt rozhodne. A původně tomu Rusové nevěnovali moc pozornosti, protože považovali Lefebvra tak trochu za blázna. Jenomže když mu ty jeho výsledky začaly nosit konkrétní testy, začaly vypadat jako, že to skutečně funguje, tak během 68. a 69. roku ten výzkum Rusové kompletně celý utajili a od té doby už se o něm nic nedočtete, až do doby, kdy Lefebvre odešel do Spojených států. A tam pokračoval, učil, teď nevím, jak se ta univerzita jmenuje, vyučoval na jedné z prestižních amerických univerzit, tohle je jedna z jeho knih, kterou vydal. A reflexivní kontrola se mezi tím stala uznávaným vojenským oborem, ve kterém se ale Rusové dostali nejdál. A my jsme s rozpadem Sovětského svazu na tyhle metody války tak trochu zapomněli, protože jsme si říkali, říká se tomu mírová dividenda. Nepřítel už neexistuje, tak si dáme 20, trošku se řízneme vojákům rozpočty na těch věcech, které tak nejsou úplně důležitý a postavíme si za to dálnice a přidáme trochu učitelům nebo přidáme na vědecký výzkum. A během té mírové dividendy, kdy jsme polevili v pozornosti, Rusové samozřejmě nepolevili. A tak dochází k tomu, že už v roce 1996 čtete v ruských vojenských dokumentech vyjádření Viktora Nikolajeviče Samsonova, tady omlouvám se, je to v angličtině, nestihla jsem to přeložit, šéfa ruského generálního štábu, který v jednom z vojenských strategických dokumentů napsal tato slova. Vysoká efektivita informační války a jejich systémů v kombinaci s nemilitárními prostředky vlivu umožňuje dezorganizovat systém správy státu, strategických komunikací a ovlivnit mentalitu a morálního ducha populace na území nepřítele. Čili Rusové s tímto prostředkem války pracují aktivně ve svých strategických dokumentech už od roku 1996. Čili pro ně to není novinka. Oni to prostě jenom rozvíjeli. Proč se k tomu uchýlili je strašně jednoduché, protože umějí počítat a vědí, že konvenčními válečnými prostředky Západ v životě nedoženou, protože to jsou neuvěřitelně nákladné věci. Oni nemají dost financí na to, aby Západ dohnali skrze soutěžením z výzbrojí NATO, skrze vývoj zbrojních systémů. Ale jsou neuvěřitelně dobří počítačoví inženýři a nezapomněli, že sociální vědy, na rozdíl od nás, poskytují určité druhy know-how, jako je historie, psychologie, sociologie, poskytují určité druhy know-how, které mohou být vojensky využity. My jsme se na to vykašlali. My historiky považujeme akorát za přítěž státního rozpočtu. Sociologie a psychologie za tak trochu šarlatány. Oni se na to nevykašlali. Tady vidíte Putinova poradce pro kybernetiku Andreje Krutskicha, který v roce 2016 řekl tuto větu.
Berte to jako varování. Jsme na prahu vlastnictví něčeho, jako byla atomová bomba, jenže v informačních technologiích. Ta věc donutí Američany, aby s námi jednali jako rovný s rovným. Ta věc se potom stala v amerických volbách. A k čemu došlo, si povíme hned. Na fotografii vidíte Marka Zuckerberga, majitele Facebooku, jednoho z nejbohatších mužů světa. A Facebook, jak možná víte, nebo jste četli, je jedna z nejmocnějších firm světa. Ten plešatej chlápek vedle něj je Yuri Milner, ruský oligarcha, který už dlouhá léta působí v Silicon Valley a zhruba od roku 2000 investuje obrovské prostředky, které, jak už to tak bývá v novodobém století, mají ruští oligarchové k dispozici, do informačních technologií a nákupu akcí zajímavých firem. Zatímco do té doby, do roku 2010 nebo do roku 2012, tuším, investoval především do nadějných startupů a technologických firm, které přišly s nějakými horkými novinkami, v roce 2012 udělal neslýchanou věc. Nakoupil naraz za zhruba 7, nebo teď nevím, jestli 7 nebo 8, něco mezi tím, miliard dolarů akcie Facebooku, Twitteru a nějakých dalších společností, nevím už přesně, protože to mám v rešerších a nechce se mi tady hrabat se v papírech, budete-li mít zájem, tak vám to můžu dodatečně vyhledat. A v roce ty akcie držel přesně 2 roky. A během těch 2 let, my nevíme proč, rozhodně na nich tedy vydělal, ale kromě toho, že na nich vydělal, tak jako významný minoritní akcionář měl uvnitř Facebooku a jiných firem vliv. S vlivem minoritních akcionářů zpravidla jde i neformální vliv. To znamená, že jestliže držíte značné procento akcí Facebooku, máte možnost, a všude se takhle ukazujete se šéfem, že jste investovali, tak máte možnost neformálně promluvit s lidmi, kterým se říká HR, to jsou ti, kteří vybírají nové zaměstnance, dostat dovnitř Facebooku nové talentované programátory. A za 2 roky jsou dost času na to, abyste pochopili, jak funguje algoritmus takové sociální sítě, na čem je založen, jakým způsobem je vyvíjen a jakým způsobem se dá predikovat jeho další vývoj. Ten algoritmus, to je klíč k současnému šíření informace. Drtivá většina lidí totiž už dneska nekouká na televizní zprávy, kromě seniorům, ale k těm se vrátíme. Lidé dnes vnímají informace přes filtr sociálních sítí. Sociální sítě jim vybírají, na co z novinek, z televize, ze zpráv, z deníků se mají podívat. Na těch sociálních sítích, na Twitteru a na Facebooku najdou celou řadu jak oficiálních, tak alternativních informačních zdrojů a v tom svém streamu, který jim zobrazí Facebook a který vybírá anonymní strojový algoritmus, o kterém se teď bavíme, najdou určitý typ zpráv. Podle čeho se ty zprávy vybraly a kdo je vybral a jakými kritérii se řídí ten výběr, je vlastně napsáno v tom algoritmu. To znamená, to je výpočet, který určuje, které osobě ukázat co, v kterou chvíli. A na sociálních sítích tak začalo docházet k tomu, že se znalostí tohoto algoritmu vy vlastně můžete aktivně ovlivňovat, co lidé uvidí a množstvím těchto informací můžete způsobit, že ta informace postoupí v relevanci. To znamená, když něco vidím jednou, je to okrajová záležitost. Může to být zajímavý, ale viděl jsem to jednou. Když to vidím každý den a potom každý den 2x, relevance té informace se prudce zvedne s tím množstvím, kolikrát jsem té informaci vystaven. A já se na chvilinku omluvím, protože se potřebuji. Čili zpátky k algoritmům. Relevance informace je důležitý, řekněme, matematický údaj, který vy potřebujete k tomu, abyste tu informaci zařadili v důležitosti na správné místo. Čím víckrát jste jí vystaveni, tím větší jí věnujete pozornost, i když s ní třeba nesouhlasíte. Ta informace totiž nemusí být uvěřena ani zapamatována. Důležité je, jak důležitý prostor zabere ve vašem systému hodnot, jestli ji považujete za důležitou nebo ne. A teď se vracíme zpátky k Reflexive Control. Jejíž principy důkladně ovládá již zmíněný Steve Bannon, strateg amerického prezidenta Trumpa. A Reflexive Control v podstatě pracuje s tím, že předpokládá vaše reakce a je schopná vás prostřednictvím různých zvolených akcí postupně zbavovat
těch možností rozhodnutí, která jsou pro vás výhodná. To znamená, ať zvolíte jakoukoliv možnost, ten soupeř, který ovládá reflexiv kontrol, vždycky zvolí takovou taktiku, abyste si uzavřeli dveře k rozhodnutí, které je pro vás výhodné nebo které vás chrání, a zbyly vám jenom ta nevýhodná, aby vám v ruce zbyly jenom karty, které jste původně nechtěli použít, ale už vám nic jiného nezbývá. Jednou ze základních taktik reflexiv kontrol je rozdělit lidi na dva šíleně znepřátelené tábory. To se stalo třeba v amerických volbách na tom téma zeď, protože jedna polovina tvrdila, zeď je nefunkční, drogy do Ameriky proudí skrze přístavy, když postavíme zeď, oni ji přelezou, bude to stát strašně peněz, vyhodíme prachy, migraci to vůbec nepomůže, oni si stejně najdou cesty, jak se sem dostat. A druhá strana tvrdila, ne, zeď, Trump má pravdu, zeď je naše síla, postavíme zeď, zachráníme Ameriku, budeme v bezpečí. A čím více o to hádali, tím více dostávali do toho excitovaného stavu, ve kterém už nechcete poslouchat cizí argumenty a nechcete diskutovat, ale chce toho druhýho prostě do té hlavy zatlačit do země a zabouchat co nejníž. A v tomhle okamžiku, kdy vy už jste jakoby zbaveni těch racionálních funkcí, které vám říkají, nedělej to, to nedopadne dobře, už prostě jenom jste nasměrovaný na tu porážku toho druhého, tak vůbec nevíte, že vás někdo zbavuje vašich rozhodnutí, která jsou pro vás výhodná, že vás tlačí někam, kde vy byste vůbec neměli bejt a nechtěli bejt. A tak začalo docházet k tomu, že se to, jak jsme to viděli na těch grafech, že se ta americká společnost začala polarizovat, že se jakoby vytvořily dva tábory, které už k sobě nenaleznou nikdy cestu. A na tom tématu té zdi se vlastně krásně rozdělila ta, vlastně došlo krásně k tomu, jakoby k tomu nevratnému rozdělení a k té manipulaci prostřednictvím přijetí rozhodnutí, které byste jinak nepřijali. To znamená, aby to opravdu dobře fungovalo, vy musíte ten druhý tábor donutit k tomu, aby vám oponoval co nejintenzivněji. Protože v té první fázi by možná ty demokrati s těma republikánama byli ochotní se dohodnout. A řekli by si, hele, co tady blbneme, pojďme se pobavit o tom, kolik to bude stát, co z toho bude mít největší efekt, možná, že je to dobrý nápad, ale třeba jenom v určitým provedení. Jenomže dřív, než se o tom stihli začít racionálně bavit, nastoupila reflexiv kontrol, nastoupily akce třeba jako je rozdělování rodin a plačící holčičky a miminka, které byly vytrhávány z náručí rodičů a vozeny někam do detenčních center, a nastoupily silné emoce, které zabránily oběma stranám k tomu, aby se shodly na nějakých racionálních argumentech, a které způsobily vlastně jenom šílenou nenávist. A v tomhle stavu vy nejste schopný normální debaty. Je to jako, když se hádáte s manželkou. Prostě v tom posledním, v té poslední fázi vy už se nechcete dohodnout, vy už jenom chcete říct, že je kráva, nebo že se strašně mýlí, ale prostě nevíte, jak to máte říct, anebo manželovi, počkej, já ti to osolím, počkej, já ti to spočtu, zítra to budeš vidět, ty hajzle. Neumíte už normálně říct, Ježíš Maria, co to tady děláme, teď jsme se chtěli bavit jenom o tom, kdo udělá večeři. A o tom to přesně je. Já se teď dostanu zpátky k tomu algoritmu a k něčemu nesmírně důležitému. Po amerických volbách se objevil člověk jménem Christopher Willey, programátor, který pracoval s algoritmy Facebooku a pracoval pro firmu jménem Cambridge Analytica. Já nevím, jestli jste to jméno už někdy slyšeli. Cambridge Analytica je firma, kterou vytvořil americký miliardář Robert Mercer a která fungovala jako hlavní volební, řekněme, strateg pro sociální sítě ve dvou významných kampaních, a to byl Brexit a americké prezidentské volby. Tahle firma začala poměrně nenápadně v době, kdy někdy kolem roku 2012, kdy Miller koupil akcie Facebooku, tak tahle firma, založená psychologem a sociologem Koganem, tuším, že se jmenoval, začala z dat na Facebooku vytvářet takzvané sociální a psychologické profilování uživatelů Facebooku. Byl to původně psychologický experiment. Kogan se snažil dokázat, že lidé se dají rozdělit do podobnostních skupin a tříd jako uživatelé podle slabostí, psychologických slabostí, které mají.
Někdo má nějakou zátěž z dětství a je hrozný cholerik. Jsou tam různí lidé, kteří mají různé postoje nebo formování, které se týká sexuality. Jsou tam lidé, kteří mají minulost domácího násilí. Prostě každý má nějakou kategorii, určitou slabost, která formuje jeho vnímání světa a jeho reakci v krizovém momentě, protože každý v krizovém momentě zareaguje zkratkou, nikoli racionálně. A ta zkratka je důležitá pro určení a sformování těchto psychosociálních typů. A Kogan to začal měřit a všichni se mu ze začátku smáli, že je šarlatán a že se to nedá a že to není seriózní věda. A tak s tím obcházel univerzity a nikde v podstatě se moc nechytal, až najednou narazil na Roberta Mercera, tou dobou začínajícího mogula amerických startupů, který do jeho firmu koupil a pozval do ní programátory a rozšířil ji tak, že začal nabízet servis volebním manažerům pro ovlivňování obrovských vzorků populace tím způsobem, že Cambridge Analytica je schopná vyselektovat z přídavný, Cambridge Analytica udělala toto. Tvářila se, že pracuje na výzkumném projektu a požádala Facebook o privátní data uživatelů, vzorku uživatelů, který v té době byl, protože Facebook tou dobou ještě neměl zajištěnou uživatelskou a datovou bezpečnost svých uživatelů, tak v té době byl propojen geometrickou řadou na množstvích dalších uživatelů, přátel a přátel vašich přátel. Takže oni požádali jenom o malý vzorek populace americké a britské, ale paralelně s tím, protože znali důvěrně algoritmus Facebooku, věděli, že budou mít možnost stahovat i data, privátní data a psychosociální profily vytvářet nejenom těch uživatelů, ale i přátel a přátel jejich přátel. A všichni víte, jak funguje geometrická řada. Čili oni se dostali k neuvěřitelně velkému vzorku populace, který rozselektovali do malých jakoby klastrů a nabídli v Brexitu té straně, která propagovala odchod z Evropské unie, a nabídli Trumpově volební kampani, že jim zařídí volby tak, že na sociálních sítích vyselektují tyto drobné vzorky populace a každému z nich ušijou na míru reklamu podle té slabosti, kterou ten člověk má. To znamená, bojíte se cizinců, nebo jste matka s dítětem, máte strach ze znásilnění, cokoliv. Ty poselství byly nesmírně různorodý. Vyšetřování amerického senátu, který se poté rozjelo na téma vliv Ruska v informačních operacích v amerických volbách, ukázalo, že vzniklo neuvěřitelné množství reklam uvnitř Cambridge Analytica, ušitých na míru právě těmhletěm vzorkům, které často ani nemluvili o Trumpovi, protože to nebyli republikánští voliči, ale byli to lidé, kteří měli z něčeho strach a oni poznali ten motiv, skrze který můžou zatnout ten háček do toho strachu a přitáhnout toho člověka až k volbě Trumpa, kterýmu by normálně v životě nedali hlas. Ta kampaň uspěla neuvěřitelně dobře. V roce 2016 už jak FBI, tak CIA a americké tajné služby měly poměrně hodně poznatků o tom, co se na internetu stalo. A šéf amerických tajných služeb John Brennan v rozhovoru pro magazín Politico řekl tato slova. Dlouhou dobu jsme viděli, co Rusové připravují a co chystají. Ale nečekali jsme, že budou tak úspěšní. A upřímně, Rusové sami v této kampani uspěli vysoce nad svá vlastní očekávání. Ani Rusové nečekali, Trump do poslední chvíle nevěřil, že byl zvolen. Nečekali, že tato metoda může být tak neuvěřitelně úspěšná. Christopher Willey, jehož obličej vidíte na obrázku a kterého jsem před týdnem měla možnost pozorovat na debatě ve Vancouveru jako hosta jedné z debat, je to, čemu se říká whistleblower. Člověk, který se v určitém momentě svého života rozhodl opustit Cambridge Analytica a říct, co tam viděl. Ve své výpovědi pro jednak americký senát, ale také pro britskou vyšetřovací komisi, která se zabývala metodami Brexitu, v té veřejné části alespoň, protože všechno nevíme,
řekl a popsal důkladně, jak se vlastně v Cambridge Analytica střídali ruští poradci, lidé, psychologové, lidé s ruskými granty z ruských univerzit, matematici, lidé z ambasád, prostě všichni, které zajímal tento nový způsob ovlivňování, který vypadal slibně a který sliboval úspěch, o kterém se nikomu ani nesnilo. A také popsal, jakým způsobem se Cambridge Analytica vlastně nelegálním dostala k těm datům uživatelským. Já vám tady ocituji něco, co řekl na té debatě ve Vancouveru, kterou pořádala Simon Fraser University, která u nás sídlí. A mně se to hrozně líbilo, takže jsem si to tady napsala. V debatě mimo jiné řekl, že lidi nemají šanci proti algoritmům virtuálního světa. Je to prý stejné, jako kdyby se najednou začaly stavět domy bez požárních nouzových východů, protože uživatelé to tak chtějí, a přestali se dělat dveře s klikou směrem ven, aby se zvýšila angažovanost. To je přesně to, co díky vlastně sociální sítě se snaží díky důvěrné znalosti vaší psychologie ovlivnit vaše chování tak, abyste zůstali u té zábavy, kterou oni vám cpou, protože vy pro ně máte cenu jenom dokud na té sociální síti jste, do té doby jste prodejná jednotka, uživatel, který vidí reklamu a vytváříte pro ně cenovou hodnotu. Dokud tam jste, jste pro ně cení. A jejich úkolem je zdržet vás tam za každou cenu. Jako člověk, který pomáhal programovat sociální sítě, mluvil o enormním zapojení Rusů a ruských ambasád ve Spojených státech a v Británii do všech akcí Cambridge Analytica, Brexitu a amerických volbách. Byly tam figurovali tam lidi z naftových společností, poradci, ruští psychologové, činovníci z ambasád, matematikové, lidi s výzkumnými granty, to už jsem říkala. Na otázku, co mohou obyčejní lidé dělat, aby si nikdo takto nehrál s jejich mozkem, odpověděl, víte, proti technologickým gigantům a jejich penězům nemáte sebemenší šanci. Někdo musí nastavit pravidla jako v medicíně a v leteckém provozu. Volejte svým poslancům. Call democracy, dudes. Volejte demokracii. Ten výrok mi připadá výmluvný. Tady to, co vidíte, teď si vám dovolím stručně, velmi, abych vás nezdržovala dlouho, popsat, jak funguje YouTube. YouTube, podobně jako Facebook, generuje strašnou spoustu videí, ale ta videa padají do vyhodnocovacího stroje, který zjišťuje, jestli to video má všechny parametry, jestli už se neobjevilo v nějaké jiné podobě jednou, jestli splňuje všechna kritéria, podle kterých může být puštěno na síť. A v poslední době se totiž na síti objevilo něco, co my zatím ještě neumíme přesně odhadnout, a to jsou robotická videa. Někdo zahlcuje YouTube poslední rok uměle vyrobenými videi, které produkuje software. Ta videa už nestříhají lidé, namlouvá to k tomu nějaký robotický hlas, který čte titulky. Nedávají ani moc smysl, ale nejde tam o tu kvalitu, jde o to množství. Jestliže vy se pohybujete na YouTube a kliknete na nějaké video, tak to video už vypovídá něco o vašem zájmu a zaměření, protože v tom videu je nějaký obsah. Algoritmus si řekne, aha, asi se mu to líbí, možná by se mohl podívat na něco podobného a nabídne 3 až 4 další varianty, které svým zaměřením kopírují to, na co vy jste klikli. Takže vy už máte rovnou možnost kliknout na to další. Když to neuděláte, algoritmus si zase řekne, aha, asi mu to nepřišlo dost silný, a nabídne ostřejší obsah. A takhle se dostali sociální vědci k tomu, že když kliknete jednou na propagandistické video, tak YouTube vám nabízí čím dál tím drsnější a násilnější obsahy, takže dokud nezjistí, že jste na něco klikli a poslechli si to celý, protože jakoby přidává, jako asi to nemá dost kořeněný, tak mu nabídneme něco ostřejšího. A takhle vy jednou kliknete na video, ve kterém se mluví o tom, že je potřeba taky hájit práva bílé většiny nebo bílých lidí, protože všichni se zabývají jenom tím, že jsou poškozována práva lidí černé pleti, poškozována práva muslimů, poškozována práva jiných národností, a co nikdo se nestará o bílé, tak na tenhle obsah jednou kliknete a YouTube začne stupňovat a nabízet.
A přes 3 kliky se najednou dostanete na reklamní videa Ku Klux Klanu a už jste někde úplně, kde jste nechtěli být. A to dělá algoritmus, to nevymýšlí žádný člověk. Ten algoritmus si prostě myslí, že trošku přitlačí a bude úspěšnější. A my mu to často sežereme s prominutím. Tak, a já teď, abych vás dlouho nezdržovala, tak vám chci říct to podstatné. Tady vidíte přehlídku několika lidí. To jsou ruští oligarchové, vůči kterým jsou v současné době vzneseny americké sankce. Není to bez důvodu. Je to kvůli tomu, že když se dostal Putin v roce 2000 k moci, tak Rusko za sebou právě mělo poměrně dost kritickou část svého vývoje, kdy přišlo, vlastně zažilo imperiální rozpad, muselo opustit půlku Evropy a svoje bývalé státy. Opustili ho i některé státy baltské, asijské, a to byla dost významná rána jeho někdejšímu imperiálnímu sebevědomí. Špatně to neslo. Zároveň došlo k obrovské ekonomické dezintegraci a k schudnutí. Moci se uchopili gangstři a mafiáni, kteří v tom období bezvládí a bez pravidel začali gigantickým způsobem vysávat ruský rozpočet a vyvádět ho do zahraničí, ukládat ho ve švýcarských, amerických a jiných bankách, zakládat společnosti na Kypru a prát tyhle ty neuvěřitelné miliardy petrodolarů a jiných dolarů na západě. A najednou Rusové začali pociťovat jednak ekonomický pokles a jednak určité zklamání z toho, že už nejsou tak velcí a mocní jako vždycky a že se jim daří hůř. A Putin do téhle doby přišel s tím, že vlastně, jeho vlastně ta oligarchie vygenerovala a zvolila si ho nahoru jako svého zástupce. Jemu pomohla nahoru petrohradská skupina podnikatelů kolem starosty Sobčaka, která si říkala Ozero. A on původně plně konformně respektoval jejich kurz a nechal je krást a byl rád, že je ve své pozici, jenomže pak přišel na jednu úžasnou věc. A sice tihle lidé se mezi tím stali jedními z nejbohatších a nejmocnějších lidí světa. Nakoupili si obrovské nemovitosti a vliv v západních médiích, bankách, dneska americká Florida, to jsou takové české Karlovy Vary, jejich rekreační sídla, nestačila jim postupně jenom rekreace a nákup nemovitostí, ale začali toužit mít taky respekt a vliv, nakupovali si podíly v médiích ve Velké Británii, podíly v bankách, zakládali obrovské mezinárodní společnosti, které začaly na základě jejich zájmů ovlivňovat jednotlivé státy a jednotlivé státní aktéry. A během, protože Rusko generovalo tak obrovské prostředky, tak tyhle lidé, kteří je vyváděli ven, ty peníze těch jakoby Rusů řadových, kteří platili daně a těch firm, které platili daně a to, co se získalo za ropu, nikl a všechno to bohatství, co Rusové mají, najednou zaplavilo Západ a částečně, řekněme to, skorumpovalo to tvrdou protestantskou morálku západních bankéřů a majitelů velkých firm, kteří najednou viděli tyhle ty new rich, jak si kupují svět a nemohli to pochopit a nemohli pochopit, proč oni ne a kde se vzali tyhle ti vidláci, s kterým čouhala sláma z bot a rozhazovali miliardy dolarů kolem sebe, jako kdyby to byly sirky. A tak došlo k tomu, že Putin si najednou uvědomil, že tyhle lidi může ovládnout. A tak zavřel Chodorkovského jako prvního. A zafungovalo to. Chodorkovský byl tou dobou jeden z nejbohatších Rusů, který kontroloval podnik jménem Rosněft. A když přišel do vězení, tak nikdo nevěřil, že se s ním, že Putin vyhraje, protože měl obrovský peníze. Ale Putin vyhrál. A Chodorkovský opravdu bručel a přišel o veškerý kontakty, přišel, firmu mu zabavili, zabavili mu majetek, zbavili ho veškerých zahraničních kontaktů, mezinárodní intervence mu nepomohly, špičkoví světoví právníci mu nepomohli, prostě bručel a bručel. To byl velice mocný signál těm ostatním oligarchům. No a pak přišly první vraždy. Pak se ukázalo, že Putin má ještě jeden nástroj a to je ruská tajná služba, která sice neovládá miliardy, ale ovládá poměrně dobře pohyb po celém světě a způsob, jak zabíjet ty, kteří se vzepřou. A tak začali umírat první lidé. V Londýně umřel Litviněnko na otravu litiem, pak několik lidí vypadlo z okna.
velký známý americký, známý ruský miliardář, teď se nedávno vyšly výsledky jeho pitvy, tak zjistili, původní diagnóza byl infarkt, pak se říkalo, že upadl na hlavu, zavrávoral nešťastně, teď se ukázalo, že ho zaškrtili. Prostě on, Putin sice neměl ty miliardy, ale zjistil, že tyhle skoro už nejmocnější lidi světa dokáže přinutit k poslušnosti. A najednou měl armádu. A v Rusku se dlouhá léta Rusko trpí takovou zvláštní... Václav Havel kdysi řekl, že největším problémem Ruska je, že nezná své hranice. Rusko skutečně má... Už z doby, nejspíš to pochází, ale to je jenom taková moje laická teorie, z doby, kdy Džingis Khan obsadil Rusko, tak vlastně Rusko přestalo na 2,1 století existovat a trpělo naprosto hrůzným vyvražďováním a zničením vesnic, kultury, klášterů. Prostě Mongolové se prohnali a Tataři se prohnali Ruskem a málem ho zničili. A od té doby si Rusové mají pocit, že musí chránit své hranice tím, že budou největší a nejmocnější říše na světě. A neustále je posouvají dál, aby odsunuli to nebezpečí, které by mohlo přijít. A cítí se strašně špatně, když se ty hranice blíží zase zpátky. Takže ten strach, který v Rusku vzniknul po dezintegraci Sovětského svazu, byl pochopitelný, protože navázal na nějaké staré historické strachy. A Putin jenom pochopil, že nemusí Rusům dát ekonomickou prosperitu, která nakonec přišla sama, protože se zvedly světové ceny ropy, ale že stačí, když jim dá zpátky ten pocit toho bezpečí, té velikosti, že jsou zase ta největší země, jak to zpívá ta pophvězdička Vika Ciganová, se tuším jmenuje, od Aljašky po Krym, největší země světa. Ten pocit je zdroj jejich vnitřního bezpečí. Dokud ten pocit je, nemusí se bát. A on jim vrátil tu naději, že jednou budou zase největší, tím, že si podrobil oligarchy a vsadil všechno na nejlevnější způsob války, který lze vést, a to je hybridní informační válka, protože v konvenčních zbraních už ten Západ prostě nedá. A vsadil dobře. Takže my jsme se ocitli v první třetině 21. století v situaci, kdy stát s ekonomickým výkonem Itálie, naprosto dezintegrovaný organizovaným zločinem, vysávaný lidmi, kteří se v podstatě pohybují daleko za hranicí organizovaného zločinu a fungují zcela bez pravidel, tak tenhle stát dokázal vygenerovat způsob válčení, který ovlivňuje politické dění v mnoha státech světa, včetně Spojených států amerických. Aby to nevypadalo tak katastroficky, ještě to nevyhráli, ale dostali se hodně daleko. Ty lidé, které vidíte tady na těch snímcích, to je Putinovo novodobé hojsko. My se pořád soustřeďujeme na poměřování konvenčních sil vůči NATO v počtu tanků, v počtu mužů, v počtu těch vojenských bod, které by mohly překročit naše hranice. Ale to je jenom takový strašák na poli, který cinká těma destičkama. A my se na něj, aby upoutal naší pozornost. A to skutečná válka se odehrává v kybernetickém světě zcela mimo naší pozornost. A platí armáda poslušných oligarchů, kteří se bojí o své životy. A platí nemalými penězi. A nakupuje k tomu špičkové mozky světa. Protože ta válka je skutečně vedená mimořádně chytře. To nejsou hlupáci. To dělají lidé, kteří patří mezi světovou špičku. Tak, tady je ta počítačová hra Grand Theft Auto, o které jsem mluvila, že se v ní vyvinuli první trolové, to už skočím. Tohle taky skočím. Tohle mi přijde. Ty detaily ovlivňování, se kterými se setkáváte denně na síti, jsou v podstatě velice různorodé. Může to být od bombardování strachem, kdy si za den se podíváte na YouTube na několik videí s uřezanými hlavami Islámského státu a získáte pocit, že už jsou ve vedlejší vesnici a všechny nás tu zabijou, mámo, dělej něco. A nebo si přečtete takovouhle anketku, která začíná sugestivní otázkou, cítíte se víc jako Čech nebo jako Evropan? Když to porovnáte, tak samozřejmě každý, i já, řeknete, no Čech, samozřejmě, jsem Čech jak poleno. A vůbec vám nedojde, že to nejsou dvě protilehlé kategorie.
To je množina a submnožina, prostě to je průnik dvou množin, ale to nejsou antagonistické kategorie. Ta otázka je tak jenom postavená a proto taky všichni kliknou na to první. Je to logický, protože bližší košile nežli kabát. Důležitý je, že někdo tuhle manipulativní otázku do té ankety vůbec položil. A položil ji proto, abyste si uvědomili, že nejste Evropani. Rozumíte? Tak. Tady jsou nějaké ukázky ruské propagandy. Tohle se mi moc líbilo. Apríl je jediný den v roce, kdy lidi kriticky přemýšlejí nad tím, co na internetu čtou, než to přijmou jako pravdu. Aby mě někdo nenapálil. Apríl, přátelé, je celý rok. Celý rok tahle bdělost musí vytrvat. Tohle možná znáte, ale tím už asi uzavřu. V kognitivních zkresleních funguje něco, čemu se říká Dunning-Krugerův efekt. To je poměrně banální objev dvou vědců, Dunninga a Krugera, kteří přišli na to, že čím méně toho o nějakém jevu víte, tím víc jste si jistí, že to víte správně. Čím méně máte údajů, tím větší máte jistotu, že je to tak dobře. Je typická nejistota u vědců, kteří se nějakým vyjevem zabývají dlouhá léta, tak vidíte, že když se o něčem vyjadřují, vyjadřují se většinou v kondicionále. Domníváme se, že pravda by mohla být tady, že nejspíš už jsme jakoby u konečné fáze rozluštění záhady toho a toho, ale pořád si ještě necháváme rezervu. Poslední objevy potvrzují, že prostě vyjadřují se opatrně. Když víte jenom dvě věci, máte to na beton, jste si hrozně jistý v kolenou. To je takzvaný efekt ignorance. Ignorant není hlupák, ignorant je člověk, který neví, že neví. Toho je možné v propagandě neuvěřitelně dobře zneužít, protože když někomu prezentujete množství fakt, akorát ho znechutíte, když někomu prezentujete tvrzení podložené silnou emocí, tak ho zaujmete a to je mnohem důležitější. Tak, tady ilustrujeme, jak vypadá Dunning-Krugerův efekt v praxi, to je karikatura na Brexit, jak Britové slaví, že se konečně oddělili. No a poslední, a tím zakončím, je tři praktické ukázky toho, jak funguje reflexive control v praxi. První z nich byla aféra, já to nemůžu vyslovit, abych nebyla nařčena z vulgarity, vidíte to tam na to první slovo. To se stalo, když se schylovalo k Brexitu, tak v Německu vznikla velmi pozoruhodná aféra. Německý bavič a showman číslo jedna, Jan Böhmermann, to je ten pán v tom klobouku, přišel ve svém vysílání s klipem, který zásadním a drastickým způsobem urazil tureckého premiéra Tayyipa Erdogana. Odvysílal o něm hanlivou báseň, ve které ho obviňoval ze zoofilie, ve které o něm prohlašoval spoustu naprosto brutálně vulgárních věcí a zarámoval to do takového jakoby rámce, který navazoval na to, že v německém právu setrval starý relikt, paragraf, který nikdo už léta nepoužil, a to je paragraf o zákazu hanobení hlav cizích států. Na ten paragraf ve svém pořadu výslovně upozornil a vzkázal Erdoganovi, že jestli chce, může ho podle tohoto paragrafu žalovat, protože ten paragraf je pořád ještě v platnosti. No a co si myslíte, že udělal Erdogan? No samozřejmě ho zažaloval, takže si najal v Německu právníky a rozjel aféru Kozo něco. A ta zaplnila během několika týdnů první stránky celého světa, protože vulgarismus vůči hlavě evropského státu, labilnímu státníkovi, na kterém závisela migrace Syřanů do Evropy, to bylo sousto. Tou dobou se totiž hrálo o to, že v Turecku a na tureckém území se zadržovala valná většina uprchlíků ze Sýrie, aby nešli do Evropy a vytvářely se zde pro ně obrovské mnohamilionové sběrné tábory. Na Erdoganovi záviselo, jestli ty tábory sběrné bude udržovat, bude provozovat a bude tam na svém území se o ty uprchlíky starat, anebo jestli se na to vykašle a ty lidi prostě do Evropy pustí. Na příkladu obrovského pašeráckého průmyslu ve Středozemním moři víme, že by to nebylo nic těžkého. Na tom pašování se podíleli Turci, Řekové, Italové, kde kdo.
Čili stačilo, aby se na to Erdogan vykašlal. A během několika dnů jsme měli v Evropě 3 miliony syrských uprchlíků. To by konkrétně znamenalo, že ve volbách, které se tou dobou blížily v Německu a ve Francii, by zvítězily pravděpodobně extremistické strany s návazností na Rusko, jako je německá AfD nebo Marie Le Pen ve Francii. Tou dobou německá kancléřka velmi tvrdě a velmi nepěkně, za nepěkných podmínek, musela vyjednávat s Erdoganem o tom, za jakých podmínek tyto lidi bude zadržovat a starat se o ně na svém území. A v téhle situaci přichází Jan Böhmermann a ve zábavní relaci v prime timeu odpálí básničku o tom, že premiér tureckého státu je kozo něco. Erdogan zareagoval samozřejmě podle očekávání, Böhmermanna zažaloval, rozjel mezinárodní aféru, teď se o tom soudili, mezitím německá vláda se snažila se tomu nějak vyhnout, nevěděla, jestli má dát za pravdu svobodě slova a postavit se za oblíbeného televizního moderátora, nebo jestli dát za pravdu Erdoganovi a ušetřit si mezinárodní konflikt se syrskými uprchlíky. Neuvěřitelné dilema, jako diplomatické v zákulisí se kolem toho odehrálo. No a mezi tím začali Britové hlasovat o odchodu z Evropské unie. A aféra kozo něco se jim hrozně líbila. Podívejte, Němci potlačují svobodu slova. Vždycky jsme říkali, že to jsou náckové a s takovými byste chtěli být v Evropské unii. Tábor Brexit, opusťte Evropskou unii, vote leave, to použili jako jeden z hlavních argumentů proti setrvání v Evropské unii. Omezují Německo, vůdčí stát Evropské unie, omezuje svobodu slova, zastává se Turků, zastává se Mohamedánů, nedemokratického státu. A Turci, kromě toho, což byla lež jak věž a lze jí snadno prokázat, Turci se už brzo dostanou do Evropské unie a pak uvidíte, jak nám tady všechno muslimové zničej. Lidi vyděsili k smrti, naštvali je strašným způsobem na Německo a v té vypjaté atmosféře před volbama časopis Spectator vypsal kampaň za nejurážlivější a naprosto nejvíc dehonestující báseň proti Erdoganovi a vyzval, mezi podmínkami bylo, že čtenáři a posluchači, protože to šlo i do éteru přes rádio, mohou posílat libovolně urážlivé básničky. Podmínka je, že to musí být silně obscénní. To byl šlágr. Zúčastnila se téměř polovina britské veřejnosti. Každej poslal něco a pořádně silného. No a vyhrál, surprise, surprise, Boris Johnson. Kdo by to byl řek? Soutěž. No, ano. Pomlouvám se, že ruším. No. To, co nám říkáte, vůbec není pravda, protože Brexit byl odhlasovaný a dopad ve čtvrtek 23. června 2016. Ano. A tohle, co se stalo tady s tím Erdoganem, to proběhlo loni. Ne, to proběhlo na jaře 2016. To se naprosto pletete, to vůbec není pravda. To nepletu. Naprosto nás dezinformujete. Chcete to vyhledat? Určitě. Tak já vám to vyhledám. Určitě, jo. To je na 100%. Tak. Určitě to proběhlo dřív, než byl odhlasovaný Brexit. Tak. Neo magazín Royal to odvysílal v březnu 2016. Tak se omlouvám, tak potom tam máte pravdu. Já to řeknu ještě jednou na mikrofon, aby to bylo na záznamu. Neo magazín Royal odvysílal v březnu 2016 tu Böhmermannovu básničku, tedy těsně před konáním Brexitu. Čili no, není potřeba tleskat, já to nemyslela nějak zle. Čili už vás asi nebudu dlouho zdržovat, to byla jedna z možností, jedna z ukázek, jak se dá reflexiv kontrol zneužít nebo využít na mezinárodním poli tak, abyste dotlačili celé národy k tomu, aby ve zkratce udělali něco. Jo? Máme tu ještě dva další případy. Opět souvisí s vulgarismem, protože vulgarismus ve veřejném prostoru způsobuje náhlé pomatení smyslů. To slovo, které zaznělo od našeho prezidenta v oné proslulé rozhlasové relaci
Přišlo den poté, co se vrátil z Číny a ke zděšení všech novinářů vystoupil z privátního letadla Petra Kellnera místo z privátního jetu, který má pro tyto zahraniční cesty rezervován a placen od státu. A novináři se ho na to chtěli zeptat. A druhý den šel jako první možnost na to se ho zeptat, měl Jan Pokorný v relaci Radiožurnálu a otázku samozřejmě položil, ale ještě než ji stihnul položit, tak došlo k vyslovení toho magického slova. A od té chvíle už nikoho nezajímalo, z čího letadla vystoupil prezident. 14 dní všichni jenom řešili, pro boha, teď jsme se k tomu vraceli, to nemůže být pravda, jak to myslel, to je Řízek, no to tu ještě nebylo, Ježkovi oči, sprosťák jeden. Prostě najednou byla veřejná debata plná tohodle slova, všechno ostatní jsme zapomněli. To je taky reflexiv control. A úplně poslední věc je, jestli jste si všimli, prezident Trump, když byl na návštěvě na summitu NATO v Helsinkách, tak týden předtím poskytl velmi zvláštní rozhovor televizní stanici Fox, ve které bylo těsně před přijetím Černé Hory do NATO. A Trump v tom rozhovoru řekl, že Černohorci jsou nebezpeční lidé, o kterých není úplně jasno, jestli je můžeme přijímat do NATO a kteří šup a mohou vyvolat třetí světovou válku. Všichni na to koukali, protože to nedávalo to moc smysl. On to nějak nezdůvodnil, proč si myslí, že jsou nebezpeční a proč může tenhle poměrně bezvýznamný národ na Balkáně, promiňte Černohorci, nemyslím to zle, my jsme také malý a bezvýznamný národ v mezinárodním kontextu. Proč může tenhle ten národ vyvolat třetí světovou válku? Proč se to americký prezident domnívá? Nijak to nepodložil, prostě to nechal viset v prostoru. A za týden poté, mezitím došlo na summitu v Helsinkách k setkání Putin-Trump. Novináři se tam po tiskovce ptali Trumpa, jestli si myslí, že Rusko nějak zasahovalo do amerických voleb a Trump odpověděl, ne, pan Putin mě ujistil, že nezasahovalo a já mu věřím. A v zápětí poté na mezinárodním setkání udělal neslýchanou věc. Státníci všech států nastupovali na společné fosení a Trump, jak přicházel takhle ze strany, tak neuvěřitelně hrubým gestem, tak aby to viděli všechny kamery, odstrčil černohorského premiéra, takže ten jako zavrával stranou, takhle se před něj vedral a udělal takový gesto jako, tak kdo je tady šéf, co? Zaznamenali to kamery všech televizních stanic světa a rozebírali to celý týden, protože to bylo velmi zvláštní. A lidé tomu moc nerozuměli, ale velice dobře tomu porozuměli vojenští analytikové, kteří to viděli a přečetli si Putinův vzkaz. Máme amerického prezidenta a nebojíme se ho použít. To je reflexive control. Tak, a já to tady na tomhle místě skončím, protože bych povídala ještě dlouho, to je bohatý téma. A já už vidím, že někteří vás začínají být unavení a už se přiznám, že taky trochu už mluvím hodinu a půl, čili teď bych dala prostor vašim dotazům, abych vás úplně nezničila.